Dobrý den, pátý den v Řecku. Zasahujeme dnes stejně jako včera v hlubokém údolí pod vesnicí Kaliadny. Snažíme se dostat k jednotlivým a neuhašeným ohniskům požáru. Velkým problémem je značně nepřístupný terén a hustá vegetace. Musíme vytvářet průseky, aby jsme se k jednotlivým ohniskům dostali. Používáme v některých případech i hadice na to, aby jsme se přidrželi a slanili dolů do hlubokých doklín. Lidé jsou v pořádku.